Vám pánům, kteří jste získali titul na oprávnění na řízení takovýchto velkých vozil, je vám to jedno, vy to chápete, ale máme mezi námi diváky spoustu dám, žen, krásných děvčat a řekl se to zvyklo 2x8 nebo 6x6, možná to nechápu, je to jednoduché. Když se na to vozidlo mrknete a sečítáte, kolik má kola, tady nám přijde Obelix, mají Tatra, 6 kola. Je to vlastně sklápečkový gard, znamená to, že má přední nápravu jednu a dvě zadní nápravy. Když by se štengrovali s kolegy, tak vidíte, že je to z mixu, ale ona je to sklápečka, takže má to 6 kol. To znamená 6 kola, 6x něco. Jak je postavené, koncepčně vyrobené, že má náhon na všech 6 kol, tak už říct, že to je vozidlo 6x6. Má 6 kol a náhon na všech 6 kol. Podíváte se na Škodovky, na moderní Škodovky. Škoda Kodiaq. Je to vlastně SUVčko, je to 4 kola, protože má 4 kola a některá vozidla mají na zadním kufru napsáno 4x4. A některá vozidla tam nemají nic. To 4x4 znamená, že to je čtyřkolka, že to je SUVčko náhon na všechna 4 kola. A ta vozidla, která tam nemají nic, tak mají náhon jenom na přední nápravu. Takže se může stát, že by jsme eventuálně potenciálně ve startovním poli českého triálu měli vozidla, která nemají náhon na všechna kola. Taková situace není. Máme buď to čtyřkoly 4x4, máme Venčensky 6x6, Riasky 4x4, Tatry 6x6, Tatry 8x8. Takže nemáme ve startovní poli žádný stroj, který by nebyl plně pohodlný.
Někdo z vás jezdil u firmy nějaké stavební a měl třeba Renault Carax, pepaná hodná čtyři kola zadní nápravy, dvě nápravy přední jsou pouze řídítelné, tak je to 8x4. Pak jsou speciální modifikace 8x6, a první ne pohoná, druhá pohoná řídítelná a další dvě nápravy. To se vám to trošku zamotalo, že? Když se podíváte na stránky www.traktorial.cz, tak první článku našich pravidel, traktory, ale soutěž náklad vozidel o minimálním stavu 4x4 a nejmenší celkové hmotnosti 2,5 tony. Takže si posoudíte situaci a řeknete, že s S5-kou materiál nemůžete přijet, protože to je auto, které má vyšší hmotnost než 2,5 tony, ale je taková 4x2. Takže by 2,5 tony je tam kvůli jednomu, jedinému speciálnímu vozidlu, protože když pravidla českého traktora vznikala někdy před 20 lety, tak hodně zastoupený vozidlem v kategorii S1 byla Tatra 805 Kačena, která má 2,5 tony, 2,7 tony a má 3,5 tony.
Tohle to je skutečně. Teďka to bude dělat.
to je nové. Thank you.